půjdeme na českou nejvyšší soutěž. Je tady Tomáš Hipšman, který se strašně moc těšil na utkání vlastně svých dvou týmů, Jablonce a Sparty, ale nakonec v tomhle zápase, který skončil 2-2, tak Tomáš zůstal mezi náhradníky. Proč jste přišli hrát až druhou půli? A jak my jsme v prvním poločase zaspali dvě individuální situace, kdy nemůžeme dostat v těch situací góla. Prospali jsme prvních 20 minut, říkám, je to škoda. Přitom hráče jsem nabuzoval, aby do toho šli, že to bude boj, válka. Za první poločas 5, za druhý poločas 1. Do druhého poločasu jste poslal dva hráče, kteří oba dva skórovali. Na jednu stranu dobrý tak trenéra, na druhou stranu dost možná chyba při sestavování základní sestavy. No, chyba to není, musíte se vždycky rozhodnout pro jedenáctky. Už jste se rozhodli pro tuhle, ty dva hráči dali branky, což je pro trenéra vyznamenání. Dostali mě potlak. To je samozřejmě, když dávají góly a sedí na levici, nebo seděli, tak můžu říct, to dobré starosti. No, zaplať pán Bůh, že to, ale tady je důležitý to, že tam přišli, oživili tu hru. Myslím si, že v druhém poločase Sparta nějakou větší šanci neměla. Proč jste si zbaběle navlékl znovu svetr a bundu? Tak samozřejmě, byla škoda, že to nebyl gól, ale nedá se nic dělat. Video rozhodlo, že to byl faul, takže z tohohle důvodu jsem se zase oblíkl. Tak ty jsi to tam měl asi zblízka, že jo, když se Petr Rada svlékne, i když je tam velká kosa, pak se zase oblíkne, tak jak to prožíval? Bylo to stejný, jak on o tom mluvil, nebo mnohem hektičtější v jeho podání? Tak prožívá to vždycky a samozřejmě ze Spartou, kde působil, tak měl ještě asi větší motivaci. Bohužel tady v té situaci, kdy my jsme dali na 3-2, tak na něho spoustu lidí z lavičky volalo, že ten gol je neuznaný, ale trenér si jel svoje a užil si oslavu. No, tak aspoň o oslavu nepřišel, nicméně ty ses na zápas těšil, nenaskočil si do něj, přitom si byl mezi náhradníky, takže zdravotně si jako připraven byl, nebo? Tak napůl, já bych neřekl, že jsem byl úplně, že by to nešlo, ale v té situaci, co jsme byli, že teď je repre pauza, je víc času na to se dát dohromady, tak jsme nechtěli riskovat. Domluvili jsme se takhle s trenérem, že zůstanu jenom na lavice a dá se říct, že jsem se ani nerozcvičil, ani jsem neměl nějak v plánu do toho utkání zasáhnout. Mm-hmm. Honzo, otázka na tebe. Tam nastala situace zajímavá už ve čtvrté minutě. Tomáš Mokruš, asistent na čáře, zvednul praporek při té akci Sparty, z které padnul gól. Gól padnul, protože rozhodčí hlavní to nechal pokračovat, nicméně praporek byl nahoře. Mohlo to možná zmást i gólmana domácích, ne? Tak to trošku zvednul se zpožděním. Tomáš Mokruš, ale na rovinu řeknu, že tady v tomhle případě bylo to správně posouzený. Pavel Královec to správně nechal dohrát celou tu situaci. Byť ten praporek byl nahoře dřív, než balon byl v bráně, nebo přešel brankovou čáru, takže v tomhle případě bych trošku řekl asistentovi počkej, protože tam je to i doporučeno v případě, že je VAR, tak posečkat, tu situaci nechat dohrát, pokud nejsem... A pak dát najevo svůj názor, přezkum a tady v tom případě správně, teda dodatečně uznaná branka. Jaká je zkušenost, Vláďo, třeba ze hřiště, když asistent zvedne praporek, ale hlavní nezapíská? Ovlivní to hráče v tu chvíli? No tak když si řekne, je to offside, vidíš praporek nahoře? Tak od malinka nám trenéři říkají, hraj, dokud se nepískne. Takže si samozřejmě to trošičku ovlivnit. Samozřejmě mohl to třeba i toho brankáře, nevím, jak, protože mu to bylo docela v úhlu, že na něj viděl, když vybíhal. Ale prostě stará pravda je taková, že dokud se nepísne, se má hrát a nemá se prostě koukat na levo, na pravo nebo na nějaký gestikulace, že kolikrát se stane, že někdo leží, tak na tebe ukazují, odkopni to, ale ty prostě můžeš hrát. Prostě dokud se nepísne, jak se má hrát. Tomáši, v kabině, ty jsi byl o pauze v kabině. Byl. No tak jako hecovali jste se tam právě v tomhletom směru, že jste cítili, že Sparta jako nemá to sebevědomí, což pak i trenér Jílek přiznal, že vlastně jakoby se Spartěni bojí o výsledek. Já si myslím, že o půli to hlavně hecoval trenéra, nebylo to úplně jako, že by to hecoval, spíš nadával. Spíš nadával, lítali fixy.
fixy, jo? A po taky, někom, nebo jak se... No to ne, on není zas úplně, že by byl zaměřený na někoho, ale samozřejmě snažil se asi zdravě naštvat ten tým do té druhé půly a to se mu povedlo. Já myslím, že i to střídání mu vyšlo a ten tým se prostě změnil a v té druhé půli vypadal mnohem lepší než v té první. No. Je tam ta asi tenká hranice mezi hecováním a nadáváním v případě Petra Rady, ne? No tak je něco takového jo, ale myslím si, že každý z týmu, kdo ho zná, tak ví, že to nemyslí úplně tak, jak to řekne a spíš chce nabudit ten tým, když se mu nedaří a nebo naopak on někdy křičí, jako, že i když vedem a vypadá to, jak kdyby nadával, ale on má takový projev a já myslím, že všichni hráči ho berou a vědí, jak to myslí. Pojďme si ještě jednou pustit gól Martina Frýdka na 2-0 a Jirky Zelenky jako Spartana se zeptám, jak vnímáš vlastně tu současnou Spartu? Teď se právě říká v těch posledních týdnech, že už si to sedá, že už je tam vidět herní tvář, už to jako jde, prostě Sparta se dostane do vedení 2-0, ale co tomu teda pořád chybí? Je to sebevědomí? Jenom? Já si myslím, že určitě, ale hlavně je tam vlastně trenér Jílek a musí se to celý sednout, že jo. Tam prostě to nejde jakoby mávnout kouzelným proutkem a říct najednou Sparta bude ta, co bejvala. Prostě ty kluci jsou tam noví, musí se to sednout, musí se to sehrát a je to jenom otázka času a nechal bych prostě ještě panu trenérovi Jílkovi, aby prostě dokázal svoji kvalitu a ta Sparta určitě se zvedne a bude usilovat o ty přední příčky. Jak dlouho si to, Kamile, musí sedat? Jako? Jak dlouho to sedání trvá? Tak já nevím, jako, tak jako laicky. Že to se dá dost dlouho, ne? Ano, ano. Pak to chvíli klečí. Ale zase na druhou stranu Zrý má pravdu, jako ten trenér by měl ještě asi dostat určitě nějaký čas. Já nechci říct, že do konce kalendářního roku to fakt ne, ale jako už by to bylo, aby to bylo zajímavý, že jo? Prostě ta Sparta má být nahoře a ne, že ne. Hmm. No teď si pojďme pustit gol na 2-2, ten byl pěkný, to dal Jan Chramosta. Střídající hráč, zeptám se, Chramosta, Matoušek, oni byli náhradníky, stejně jako ty, naskočili až do druhé půle, cítil jsi jako u nich nějakou naštvanost, že prostě je to štve, že nejsou v základní sestavě? A bylo to vlastně, tenhle ten argument byl pak plusový bod pro Jablonec? Já bych neřekl, že byli naštvaný v daný moment. Každý hráč je svým způsobem trošku naštvaný, když nenastoupí od začátku. Honza Chramosta nám vlastně udělal zápas v poháru s Opavou a i přesto, že dal dvě branky, tak nenastupoval v dalším zápase od začátku a myslím si, že tu svoji roli ví a trenér to potom i v tom rozhovoru říkal, že samozřejmě už je trošičku pod tlakem, že ty hráči si vlastně tím, jak nastoupili do té druhé půly, řekli o to, že by mohli hrát příště od začátku. Aha. Jan Matoušek, hráč Slávie, aktuálně teda naskakuje za Jablonec. Myslíš si, že na jaře přijde jeho chvíle a vrátí se do Slávie? Teď by tam jako zapadl už, nebo? No tak to záleží na hodně věcech, že jak by vypadat kádr Slávie. Kolik slávistů odejde? Kolik jestli někdo odejde nebo ne. A myslím, že pro ně je opravdu nejdůležitější, aby hrál a teď v Jablonci myslím, že ty šance dostává, dává góly, myslím, že má 6 gólů u stranek, takže já si myslím, že to je vidět, že roste a že jeho čas prostě přijde. A tyhle ty oba dva kluky mám rád, jak Chramostu, tak Honzu Matouška. U toho Chramosty je škoda, že měl to zranění toho kolene, toho zastavilo v té jeho kariéře, ale je to hráč, který prostě je takový fotbalový, umí dávat krásný góly a tohle to byla lahůdka, protože ještě navíc to, on je pravák, že to dával levou nohou, takhle spoza patou, takže těžký gól a moc hezký. Takový jako Zlatanovský možná trošku, ne? To teda jo, no. Tak Zlatan jich dal víc asi než Zlatan, jako takový lék, ale jo, moc hezký. No a teď prostor, Honzo, pro tebe, protože závěr zápasu, neuznaný gól, Jablonec to mohl otočit z 0-2 dokonce na 3-2, tak poprosím, pojďme si to pustit. Nakonec tam byla konzultace s VARem, hlavním rozhodčím byl Pavel Královec, u videa seděl Emanuel Marek a byl tam pískaný nakonec faul Martina Doležela na Davida Lišku. No tak je tohle faul? Tak tady v tomhle případě nechci, aby to vypadalo nějak výhybavě z mojej strany. Nicméně tady je potřeba vzít úvahu několik aspektů. Je to 90. minuta, stav 2-2, pokutový území, řeknu rovnou trmavrma, kdy ty hráči samozřejmě prostě se držej. Navzájem. Je tam prostě fotbal je kontaktní sport. To posuzování je potřeba brát prostě trošku, řekněme, prostě na přesnost. A samozřejmě verdikty, které
přijdou v těchto minutách, by měly být jasné. Neměly by prostě zbuzovat pochybnosti. Takže tady jako v tomto případě, pokud se pan Královec rozhodl o proto, že to zapíská, tak je to akceptovatelný, stejně jako by bylo akceptovatelný, kdyby to pustil. Bohužel. Což je říkám, strašný, ale. Je to strašný, ale takový je fotbal. A říkám, ten výklad tomuhle velí. Já si myslím, že tady je potřeba říct si to, že tuhle chvíli bych nevinil, jestliže se rozhodl, tak bych to prostě nechal na posouzení jakoby jeho, protože ta situace nebyla zjevná. Jasně, ale je tam argument, ty jsi to naznačil, že to je závěr zápasu, že to je nerozhodný výsledek. Tohle by měl rozhodčí v tu chvíli zohledňovat? Nemělo by se měřit ve stejnou chvíli stejným metrem? Tak jako samozřejmě já nechci říci to, že by měl jakoby zohledňovat konečný výsledek. Já myslím, jenom jsem chtěl říct to, že 90. minuta, respektive prodloužení, jsou kritické momenty nebo kritické okamžiky, kde každý takový rozhodnutí, pokud zbudí pochybnosti, tak samozřejmě, jako vždycky řeknu pro ty fanoušky, to budí ty emoce. A já jakoby tady tvrdím, že když ten rozhodčí se rozhodne, tak by to nemělo zbuzovat tu pochybnost. A pokud tady přišel ten hvist, když se podíváte předtím, než ten míč přišel brankovou čáru, to znamená, že ten pan Královec nespekuloval a prostě viděl to a byl rozhodnutý, tak bych jakoby to nenechal na něm. Jak rozhodnutí jste byli vy v tu chvíli? Tak Petr Rada, ten slavil vítězství, že jo? Slavil gól, ale ono to je hrozně jako těžké. Tak byl tam aktivní pohyb, že drželi se navzájem, ale strčení tam bylo. Teď jde o to, jakou intenzitou. Z té lavičky to není úplně vidět, tam těžko říct, jestli ho držel nebo jestli ho strčil. Teď, když jsi to viděl. Teď, když jsem to, nebo já už jsem to viděl po zápase, tak mě to nepřišlo. Jak říkal asi Honza, tam si ten rozhodčí může vybrat a je to na obě strany jako. Tam ještě samozřejmě z té pozice toho Královce, tam, kde stál, tak on nemohl vidět, jak Liška drží Doležal ze zadu. To nemohl vidět. Z té pozice to nešlo vidět. To znamená, že oni se drží navzájem, Doležal je silnější, odstrčí ho, faul. Ale v podstatě si myslím, že prostě jenom silnější to ustál a Liška spadnul. Ale rozhodčí samozřejmě viděl to strčení do Lišky, proto odpískal ten faul. Ale to je prostě tak složitá situace, že taky souhlasím s tímhle výkladem, že bohužel v této situaci si rozhodčí může vybrat, jestli to prostě bude posuzovat stylem silnější ustál, je to gól, anebo prostě byl to faul. Jak to vnímá hokejista? Samozřejmě zvyklý na tvrdší hru, ne? I v těch osobních soubojích. Nějaký takový na odstrčení? Já i když jsem Spartan, tak já bych asi ten gól jakoby uznal, protože ten silnější do toho souboje byl na to líp připravený a prostě ten gól podle mě byl regulární. Já myslím, že on si ani nevylepšoval pozici Doležal. Já myslím, že prostě se chtěl od toho Lišky odpoutat od toho držení, toho, jak ho držel, že jo? Tak ho odstrčil. A gól dal Jugas navíc. Gól dal Jugas, no, tak škoda pro Jablonec, protože... Hraje tohle, Honzo, roli, že gól dal Jugas, že vlastně ti aktéři toho souboje nakonec, jo, že Doležal nestřílel tou hlavou, že střílel Jugas. Vyhodnotit, říkám, v té skrumáži, vyhodnotit to, kdo dohraje, není úplně jednoduchý, tam je otázka, kdo chce všechno hrát a jak ten hráč se může zapojit do té situace, jak ji může ovlivnit. Pokud ten Liška jde nebo chce jít do toho souboje, samozřejmě s Doležalem se držej navzájem, tak v tuhle chvíli samozřejmě Pavel Královec určitě viděl nějaké, řekněme, pohyb rukou při strčení a samozřejmě ta intenzita pádu toho Lišky byla jako poměrně vysoká. Jo? Jako, samozřejmě to není, to jsou jenom mimotechnické pomůcky pro toho rozhodčího, kdy on v ten moment se rozhodne. To, že jako samozřejmě my tu můžeme říct, že ten gól mohl platit, tak to jsme řekli, že pokud by to Pavel uznal, tak prostě by to uznal a nemohl by mu to zase nikdo příliš vyvracet. Tak Kamile, já myslím, že byste to měl rozhodnout. Já myslím, že měl platit. Že měl platit. No. Děkujem. No. Tak teď je to na vás všechno. Zítra v novinách Kamil Halbich gól měl platit. Jablonec měl vyhrát.